Dobrý den. Nevím, jestli se tomu dá říkat proslov. V příštích hodinách zde padne mnoho slov o tom, že město je výrazem společnosti, že fyzická podoba města je obrazem jeho mentální podoby. Nevím přesně, co je výrazem chaotické společnosti. Chaotické město, v našem případě asi chaotická vrstva poměrně dobře založených měst. Možná, že to vidím špatně. Je provádění každoroční inventury tím správným prostředkem, jak předejít dalšímu chaosu? Máme co dělat, myslím, s velmi vážnou chorobou, nikoli s malou chřipkou. Je to zřejmě dlouhodobá vážná infekce, s kterou se potýkáme, a myslím, že inventura v tomto stavu je pilulkou aspirinu, ale je dobře, že přichází. Tím nechci podceňovat vůbec to, co se v uplynulém roce stalo v Praze, ale o tom se tady jistě bude mluvit. Myslím si, že urbanismus za dané situace by měl být jakýmsi systémem zdravotní prevence, kde by se mělo předcházet dalšímu zhoršování stavu a preventivně bránit vzniku nějaké další epidemie. Jinak ale považuji urbanistickou činnost za jistý druh zahradničení, v němž se každá akce projeví až po velmi dlouhé době. A netrpělivý zahradník často nadělá více škody než užitku. Zatímco předvídavý zahradník umí založit zahradu tak, aby ji i další generace mohly používat. Často to bývá až po jeho smrti. Bude-li se tato inventura věnovat metodám městského plánování, myslím, že byste se neměli snažit vynalézt kolo. Poučme se z kol již vynalezených. Metoda vícestupňového flexibilního plánování, metod vícestupňového flexibilního plánování existuje po světě celá řada. Ale přitom si uvědomuji, že úplně konkrétní předloha pro naši situaci neexistuje. Budeme obtížně hledat inspiraci v uspořádaných částech světa, konzistentní teorii pro naši konkrétní situaci. Myslím si, že podstatou každé reálné a fungující urbánní metody musí být vazba mezi plánem, to je jakousi abstraktní ideou, a politikou, reprezentující realitu. A ta je dnes nepředvídatelná. Nemůže tedy v ní hrát roli formalismus, ale jen shoda na základních principech, k nimž se mohou obě strany kdykoliv vrátit. Taková shoda může teprve vést ke skutečným změnám. Shoda založená na důvěře. A tím se, myslím, dostávám k samotné podstatě plánování, tak jak já ji vidím. Bez důvěry je plán negativní, používá restriktivní nástroje, snaží se předem příliš mnoho definovat a je de facto určen k vyvolávání konfliktu. V ovzduší důvěry může plán fungovat inspirativně, nemusí jít do úplného detailu, může být založen na společném pochopení principu. Nástroje se pak mohou podřizovat tomu dohodnutému principu. A všechny ty atraktivní příklady, které si často ukazujeme z Amsterdamu, Hamburku nebo Dortmundu, jsou právě plány založené na důvěře zúčastněných stran. Dovolte mi ještě krátkou exkurzi k mojí vlastní politické anabázi, při které jsem se velmi dobře poučil, co znamená nedůvěra publika. Vybral jsem si jakoby jedno z lokálních témat proces kolem nákladového nádraží Žižkov a setkal jsem se s tolika naprosto diametrálně rozdílnými názory, takže za podobné situace si myslím, že nelze prosadit žádný plán. Myslím si, že taková situace se nedá ani mocensky řešit, že jediné, co lze, je hledání společné platformy. A na to je potřeba vynaložit obrovskou energii, aby všechny zúčastněné strany začaly hledat hřiště, na kterém se hraje, aby si stanovili pravidla, podle kterých je možno hrát. Aby se vlastně ujistili o tom, jestli hrají vodní polo nebo golf,
anebo jestli se společně chystají vystoupit na vrchol nějakého osmitisícovky. A takových složitých projektů je celá řada. Současný stav podle mého názoru nelze nazvat jinak než anarchistický chaos, v němž ani nejgeniálnější architekt po boku velmi silného starosty toho moc nedokáže. Hledejme tedy nástroje na hru podobnou zahradničení, ze které budeme mít jak my sami, tak i ty ostatní účastníci radost a která přinese užitečné výsledky. Myslím si, že jsme v tomto procesu na samém začátku. Přeji vám hezké jednání.